Takže ahoj lidi, vítám vás u nového videa. Dneska je to vlogísek, tady zase s Baruškou. Všichni je potřebuje, aby se zapneš. Nevím, to asi jedno. Ono už bylo a jdeme skákat ve volnosti. Ano, už se máme připravený. A jde biskyt. A kejpina. Takže tak. Nechceš sežrat? Já budu jakože úplně celá od chrupu. Bohužel začíná období línání. Bára tady zasněžuje. A ty jo? Ale jo, jsou tu taky hnědý chlupy, ale moc ne, oni mi všechny odlítly. A úplně to z ní jako padá. Takže jako super. Ale koupili jsme, ukáž, strip hair, ale on je jako stejný, jen je tvrdší ze šínu. Jako tvrdší tě myslím, jakože trošku víc. Takže tak, a Bára je úplně celá bílá. A hezky se nám vyjasnilo, ale bude pršet dneska asi. Kejpina má úplně hnusnou hřívu teďkon. Jí asi nastříkám leskem. Takže my máme vyčištěný, ale hezky. A hezky jdeme do kruhovky, ještě jdeme trošku vylítat, nebo aby prostě se proběhly, než začnou skákat. A pak začneme skákat, začneme na křížku. Bára pak bude zábava je chytat. Jsme nevzali bič. Já se musím přehodit ruce. To plňák a chladák. No. Váša! Kejpino, popovaš se! Jdeme! Jdeme! Jdi, biskyte! Jdeme! Biskyte! Takže si hezky vedeme sem. S tím, že zatím to je připravený takový křížek. 3 svalový nebo 2, teď nevím. Kolmáček a kavaleta před tím jako odskokovka. Takže tohle teď budou zatím skákat jako první skok. Pak jim to zvedneme tamto na malý kolmák, pak na oxer a pak budeme zvyšovat oxer. A tohle pak bude křížek a pak kolmák. Jo, já mám podkovu. Ty máš podkovu? Co nevím. Proto jsem ti říkala, toč ho dopředu. Fail. Hej! To je prostě p... Aje! Taky hodnej! Učím. No je tady sama, no. A tak, jo. Hej, hej!
Jo. Takže teď jsme doskákali s tím, že skočili 1,12-13 m, to je včera, jsem to měřila. A teď konci jdeme, nebo já se jdu připravit Lajta na trénink a Bára jde vzít tu vyčistit centu, protože jsme ji včera s ní skákali, a vzít biskyta vylínat, protože je hlínaj. Já nevím, chceme to tady ukončit, asi jo. Pičevo. Jak bez děláci. Takže... Jak se tam vypadí. Dobrý. Takže, dost blbinek, jo? Mm-hmm. Takže se tady s váma loučíme u tohoto krásného... Pičové kapucu, kurva. Mějte se krásně, kurva. Skládejte básně. Jo, a čau. A bye. Bye.